Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska dva tyhle squishy meshballs. Nejprve tenhle rainbow squishy meshball, ten je v takovéhle sítce a když na něj člověk takhle zatlačí, tak se objeví takovéhle bubliny v barvách duhy a pak tady mám tohohle Frankensteina s uříznutou částí hlavy, kde je tady vidět jeho mozek. A když na něj člověk zatlačí, tak taky vykouknou tyhle bubliny. Z vnější strany jsou tedy oba fialoví. Když opravdu silně zatlačím na tenhle první, tak se začnou objevovat tyhle různobarevné bubliny. Ty jsou docela dost velké a když se na to podíváme zblízka, tak jsou skoro průhledné. Vevnitř v těchto hračkách je takový průhledný sliz a když tedy zatlačím, tak ty bubliny mají takové pastelové barvy, ale tedy v odstínech duhy, tady například oranžová, a teď když zatlačím na toho Frankensteina, to nejde tak snadno a u něj se taky netvoří kompletní bubliny, ale spíš takové menší kopečky. Ale co se týče barvy, jsou o dost světlejší než tahle tmavě fialová. Ty jsou zářivě růžové. Z téhle strašidelné série tu mám ještě jednoho. U něj je trošku ta síťka rozstřižená. A u něj se můžeme podívat i co je vevnitř. Takovýhle žlutý sliz. A já jsem takhle otestovala i ten duhový a v něm byl takový spíš tekutější průhledný sliz. To je taky ten důvod, protože tenhle má vevnitř celkem pevnější sliz. Tím pádem to taky nejde hodně mačkat. A asi i díky materiálu u téhle lepky je opravdu tlustý ten vrchní obal a opravdu hodně pevný se zdá. Proto se asi tedy opravdu nedá tak silně mačkat, aby z toho vykukovaly celé bubliny. Tenhle materiál je o dost měkčí a vnitřek je taky tekutější. Tohle tedy pro srovnání těchto protistresových míčků nebo squishy meshballs. Vy mi můžete napsat, který se vám líbí víc, jestli tohle strašidlo, které se dá trošku mačkat, anebo tenhle duhový squishy meshball, z kterého vychází tyhle velké bubliny. Takovýchhle podobných hraček je samozřejmě celá řada. Možná, že i někdo z vás má takovouhle podobnou hračku doma. Klidně mi napište, jakou, a můžeme udělat srovnání. Například v jednom z dalších videí udělat test všech těchto různých squishy meshballů. Všechno mi to napište do komentářů. Mně se možná líbí nejvíc tenhle, ten, co má ty velké bubliny, ale to mi klidně taky můžete napsat, který se nejvíc líbí vám. Pro více videí navštivte můj kanál, tam můžete další odebírat zdarma a já se budu těšit zase na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.